Zároveň tak tu máme zase naše ESO, ale nejdřív, jaký byly Vánoce? Dárky dostali jste hodně? No, tak to má být, protože podle mě jste byli celý rok hodně hodní, takže co vás dneska čeká trošinku jinak? Jelikož nebudeme běžet takový ten klasický žebříček, ale naopak dneska vám jakoby zlatý ESO nabídneme 6 nejúspěšnějších klipů, jednak těch českých a potom taky zahraničních. No a vezmeme to hezky od 6. místa, jak jste zvyklí, takže nejúspěšnější českou kapelu na 6. místě je Činasky. A protože s nima máme rozhovor, tak se na něj mrkněte. Činasky. Mladá vdova, dlouhý kouř, žádný city, coura, stejně jako já, vrabci, vinohradská číslo popisní 90, měsíc, bývně tlučmě, mongol, probuzení, parník, megašef, paměť. Kdo jste? odkud přicházíte? Jsme Činasky a hrajeme takovýhle písničky a většina z nich jsou skutečné události. Činasky, dlouhý kouř, ovšem je jasný, že to musí mít taky takový ten zahraniční protipol. Loni u nás byl Michael Jackson, tak se na něj podíváme. Byl v Praze, protože tady pořádal veliký koncert, měl dobrou náladu a navštívil spoustu známých pražských míst, taky nám mával. No a my jsme se pokoušeli mu předat všechny vaše dárečky, no a jasně, že to muselo zapůsobit na vaše mozky a srdíčka a zkrátka Blood on the Dance Floor se stal 6. nejúspěšnějším klipem. Tak se na něj teď podívejte. No jo, Vanastovy věci, tak to je 5. nejúspěšnější kapela naší hitparády v roce 97. A je fakt, že za ten rok se tady vystřídala strašná spousta klipů, ale hlavně taky kluci nás několikrát osobně navštívili. Tak si myslím, že nebude vůbec na škodu, když si ty jejich nálady při rozhovorech připomeneme. Vanastovy věci. Chápu to, proč nosíte ty brýle, ale na 2 vteřiny. Já vás strašně prosím. Super, děkuju. V téhle době vlastně už není absolutně žádný problém vybrat si jakoukoliv populární známou hudební hvězdu a přivést ji do Prahy. No a dobře si pamatujete, že několik měsíců bodovala u nás kapela No Doubt. Co se nestalo? Přijela taky do Prahy a tak jsme se snažili, aby jsme vám ji co nejblíž mohli přiblížit. Máte ji tady, No Doubt. Hello viewers, TV Nova viewers, this is Gwen and this is Tom. Hi. Sometimes we play in this group called No Doubt. Hlupáku, já tě najdu. Haló? Kde seš? Tak se ozvi aspoň. Tady. Hlupáku, já tě stejně najdu. Ne, prosím tě, už nehraj, sakra. Tak. Omlouvám, já jsem se tady zase ještě. Někdo má... To bylo 4. místo, já a premiér, ovšem v zahraničí, tam to bylo mnohem, mnohem ostřejší. Spice Girls. Máme po reklamě a budeme pokračovat v tom, co jsme začali. To znamená nejúspěšnější klipy za rok 97 tady u nás v ESO. No, když si vezmeme to další místo a český, tak jak byste to asi tak viděli? Jo, tak to je chaos. Nejhorší den v mém životě. Rok 97, to je náhodou ještě pořád krásný rok, hlavně byl taky úspěšný, ale důležitý, jelikož nám přines spoustu změn, třeba například nový hvězdy. No, tak takovýhle nemyslím, já mám na mysli hudební hvězdy. Vemte si třeba Hanson, přišli a okamžitě hned první příčky hitparád. A protože vím, že se vám líbil náš miniskromný dokument, tak tady ho máte na závěr roku ještě jednou a hned potom Mbap Hanson. Těsně předtím, než nastoupí nový rok 98, tak člověk tak se zamýšlí nad tím, jaký asi byl ten rok 97. Že byl krásný a úspěšný, to už jsme si řekli. Ale pro některý lidi v téhle republice velmi zásadní, až bych řekla osudový. Třeba takovej Daniel Hůlka. No nespočetně převratů v jeho životě v roce 97 se přihodilo. On strašně vyletěl, hrozně moc práce a kdyby jsme měli spočítat jeho publiku, no tak to už je možná nespočítatelný. Daniel Hůlka, 2. místo. Tak a jsme u 2. zlatého ESA, to znamená stříbro. A to v zahraničí, jo? Tak když si to vezmu takhle zpátky, tak zhruba tak půl roku nás ta kapela, která za chvilinku přijde, provázela týden co týden. A dokonce jsme zažili takový ten jejich imidžovej comeback. Jo, kdo by to nezaregistroval? Backstreet Boys, Everybody. Vidíte to? Poznáváte to? No jasně, tohle jsou přece vaše dárky. Ovšem, tento týden není hlasovat.
hlásí, to znamená, že neznáme jména výherců, ale nebojte se. O těchto 6 poukázek v hodnotě 1000 korun od značky William & Delvin vůbec nepřijdete, protože my vám je hezky pečlivě schováme, a to na první týden v lednu, to znamená první ESO v roce 98. Tak. Teď opustíme dárky a vrátíme se tam, kde jsme pro dnešek doma. První zlatý ESO, domácí zlato, patří Drákulovi Megamix. Říká vám to něco? An Angel, no jasně, tam to totiž komplet všechno začalo. Bavíme se o absolutním vítězství, zlatým ESO, prvním místě. Jasně, Kelly Family patří jim to, protože jsme vám slíbili sestřih jejich klipu. Nebyla to náhoda, jelikož každý klip, který se objevil v hitparádě, tak byl naprosto stejně úspěšný. A že jich bylo An Angel, First Time, I Can't Help Myself, Fell in Love with an Alien, Nana, When the Boys Come in the Town a Because It's Love. Totální, absolutní úspěch, takže vás čeká sestřih a vzhledem k tomu, že je to první místo, tak si myslím, že kdyby tady byly Kelly Family, tak určitě by se otvíralo šampaňský, takže na Kelly Family a na firmu Monitor, protože bez pochyby těmto vítězství patří taky. Končí paráda, vy jste poznali 12 nejúspěšnějších klipů roku 97 a ten začátek roku 98 budete už slavit sami. Jenomže to my si nemůžeme odepřít, aby jsme vám nepopřáli. Takže v tuhle chvíli, aby jsme vám chtěli popřát samozřejmě, ať jste zdraví, krásní, úspěšní, ale hlavně zůstaňte sami sebou, protože přesně takový vás máme rádi. Čágo Bélo.